Ahojky, tady vítáme u třetího dílu tady ze hry Factoria. Dneska už teda konečně společně s Adamem, ale jas naplno. Čau. Adam se tady teď ze začátku bude muset hodně zorientovat, kde se co nachází, ale já myslím, že mu to dělat problém nebude a zorientuje se rychle. A když ne, tak hold, to bude jeho problém a ne náš. Tak počkej, tady to je uhlí, jo? Jo, tady je uhlí. No, tady to zrovna se vygenerovalo pěkně u sebe, že tady hned železo, uhlí, kamen a měď vedle. Jinak, jo. Jak jsem říkal, tak za kamerou jsem to tady celý obrnil turetama, protože už tady jsou takovýhle hromady už mrtvol, že sotva máme co dělat, aby jsme to stíhali bránit. A natáhl jsem hned vedle pás s nábojema, aby se hned mohli doplňovat, aby nevzniklo to, že turetám dojdou náboje. Jinak, tady jsem rozšířil trošku výrobu vpravo, tam budeme vyrábět solární panely, nebo už je vyrábíme. Že tady to vyrábí, jo, tady ty, aha. Aha, ty vyrábí, no. Takže tady už nám to samo vyrábí ty solární panely, já jsem tady i ve výzkumu vyzkoumal, když se jdem tady dolů, tak tohle už jsem všechno vyzkoumal. Už jsem tady předpřipravil i ropu, tudíž dneska bych se rád vrhl na ropu. A tady jsou ty panely, jo, stálo nás tu 250 lehliček zelených a červených. Tak. No, jednoduchý bylo. Akorát, Adame, tady nám nestíhá nám měď. Tady nestíháme těžit, jestli bys to tady nějak rozšířil vpravo. Tady to nestíhá, jo, tady no, to chceme víc toho. Jo, tak to rozšířit tak podél níž. Já si tady vezmu ty solární panely, aby už jsme začali jít takovou tou zdravou energií. Ty jsi vzal nějaký solární panely, vy? To je modrý? No. Tak jo, to jsem vzal. Jo, dobrá. Chceš to sem? Ne, nevadí. Ty si hned tady rozšíříme, aby už jsme nemuseli pálit přes to nekvalitní uhlí. A když se koukneme tady na sloup, tak vidíme, že pokrytí elektřiny máme zhruba 3/4%, vidíš? Ale to je momentálně teď. Když zapneme výzkum, nějaký výzkum třeba tady zpracování síry, kterou budeme taky potřebovat, tak ejhle, najednou se to sepne a energie bude ubejvat. Takže tady dáme nějaký solární panely, aby už jsme nemuseli rozšiřovat výrobu energie přes uhlí, ale už aby aspoň přes den nám to tady táhly ty solární panely. On ten pás, že jo, já to mám napojit na ten původní, co? Jo, na ten původní, to je ideálně. A tak a tady už nám svítí červeně, tudíž tohle už dotěžilo. Chybí suroviny, co mi chybí? Jo, zelený a železný plát. Tak zelený už se nám kraftí tady na páse, to už máš tady a F-kem se to sbírá, myslím. Jo, F-kem. Mhm. Jinak, nebo tady je to v truhle. Jo, tady máme i truhlu a potom, až budeme mít roboty, tak tady dáme pasivní truhlu a všechny ty suroviny, které nám budou docházet, tak nám automaticky budou ty roboti nosit. Tak a když se koukneme teď na mapu, tak vidíte, jak se to tady strašně úplně znečištilo. A tady je vidět, jak to problikává nad těma bejskama, že ty mobové to znečištění spotřebovávají a tím se oni vyvíjejí a sílejí de facto. A tady je vidět, že když si rozklikneš mapu, tak vpravo pod mapou máš takovou lebku, tak když si ji klikneš, tak uvidíš, jak to znečišťujeme tady. Jo. A tady je vidět, problikává jedna ta, nic tam není, tam bude no, asi další bejska. Mm-hmm. Takže budu, Adame, možná potřebovat, já ti vykraftím zbraň. Vykraftím nějaké brnění. Tady baterky, ty budou taky nedílnou součástí toho, co budeme potřebovat. Tady leží ty mrtvoly a docela mě to děsí, jak už je jich moc. A mám tady nějaký turety. Ty jsi jich ten nandal. No, ale koukej, tady už se dostanu, jo? Tady aha, už ničej tu. Takže bude muset co nejrychleji vyzkoumat i elektrický turety. Elektrický tak, a oni jsou lepší a silnější. A do nich se nemusí dát náboj asi, ne? Ne, ale za to musíme posilnit elektřinu. A teď bych se šel společně tady dolů.
kde navštívíme tu baseku, kterou nemáme ukázanou na mapě, protože to nenačítáme. A dostaneme tak a dostaneme se dolů zároveň i k té ropě. Myslím, že jdu dobře, ne? Jo, tak nějak je. A čím se střílí? Mezerníkem? Mezerníkem. A tady už to je. Vidíš tam malou baseku vpravo. Počkej. Počkej, pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem. Já tady dám turety a dáme do nich pár nábojů. Tak, jsme to pěkně zlikvidovali. Bezpečně. Taky mraveniště, já jsem čekal, že tady budou mít nějakou osadu prostě. Tak a teď natáhnem ještě ten proud. Máš nějaký sloupy? A nezničej to. Hele, nemám sloupy. A nemůžu vycraftit, nemám dřevo. Dřevo je tohle? Jo. Ono ho tady moc není, jak jsme v poušti, no. Tady já mám u sebe pár těch solárů, tak když tak tady dáme i nějaký soláry. A nezničej to jako ty sloupy za chvíli? Můžou, ale když přesto nepůjdou, tak by to neměli zničit. Jo, a mě máš to takové rozsáhlý. Mě došlo taky dřevo. Tak já mám 16 těch sloupů. No. Když tak to natáhni, tak ty níž, jestli můžeš. A ty máš nějaký jiný sloupy, ne? Nebo máš ty stejný? Nevím. Já jsem se jsou červený a ty máš najednou žlutý. Jo, ty táš. Jo, mám poslední 3, 2, 1, tak můžeš teď ty. A tady je ta ropa. Tady si dáme. Počkej, mě se to nenapojil. To držím tu, ne? Jo, myš. A kam mám jít? Dolů jenom? Jo, jenom dolů. Tady jak už jsem já. Tak, tady máme ropu první. Dám se tady ještě vycraftit nějaký tyhle ty trubky, ať to můžu takhle všechno spojit a napojit. Tak, tady už těžíme ropu. Tak, rozendám to do ostatních. Takhle jednoduše. Když tak sem dám ještě takhle pár těch solárů. A kdyby to cestou jako rozbili. Tak kdyby náhodou cestou to zničili, tak aby to tady aspoň přes den mohlo jít. Tak. A teď se musíme dát nějaký ty turety. Kolik ti zbylo nábojů? 70. No, může do každý dát něco. Mhm. Pak budeme muset vyzkoumat ty elektrický, aby jsme se nemuseli chodit furt a doplňovat to. A já se budu vracet zpátky nahoru, jo? Mhm. Tak rozdělil jsem těch 70 do nich, jo? Mhm. To bude muset již tak ještě posilnit, ale to uvidíme, jestli to budou ničit nebo ne. Když tak to postavíme znovu, zastolik nás to nestálo. A ty tam jako, a co s tou ropou, jak se dostane k nám? Teď to táhnu tady potrubím nahoru. Ty to táhneš, ale. Aha. A tam už to budeme dále zpracovávat. Že to je v zemi takhle to potrubí? Mhm, to je v potrubí. Aha. A to můžu taky zničit, když je to v zemi? Jo, ale jenom to, co čouhá nahoře. Jenom to, co čouhá. To je pak, tam stačí dodat ty čouhající věci, jo? Jo. Tak.
Tak a došlo mi to. Už jsem tady zpátky. Si poberu nějaký náboje. Tak a dám si tady, vyrobíme si první chemičku, nebo rovnou rafinérii. Ale jo, mně chybí to železo. Tak tady máme druhu se železem, tak si vezmu skoro všechno. Takhle, co mi chybí? Jo, nemám to, nemám cihly. Jo, tady ty doplňují ty turety, jo? Tady ty pásy. Jo, ty, abych nemusel chodit a každou doplňovat, tak je to už takový zautomatizovaný. Takhle. A máme další výzkum, tak si dáme zkoumat. Hořlaviny nepotřebujeme, budeme potřebovat, aby jsme začali zkoumat ty turety hlavně. A ty máme. Jo, my nemáme vodní elektrárnu, my tady máme takovouhle tu, jo. A já je nevidím, ty turety. Jo, tady jsou. Tak a na ně potřebujeme, hele, tak my to budeme skoro mít, takže zkoumáme tohle. Pokročilou elektroniku a už budeme moct craftit červený kartičky. Tak. Čistě teoreticky tu ropu můžeme zpracovávat tady, tak já to rozjedu tady. Doplňujeme 10 nábojů. To je zbytečné, aby tam bylo víc. A to můžeš nastavenout, to je prostě... Ne, to je tak nastavený. A co s tím, zbytkem nábojů, co tady jsou? No oni když střílej, tak ono si to zase z těch pásů vezmou, víš? Víš, že se to zase doplní, když tady teď střílej nahoře, takže to, co vystřílej, tak si zase sami vezmou. A jestli máš málo nábojů, tak si můžeš nějaký pozbírat z toho pásu. Tak, mám tady chemičku. A já mám ve zvyku, že dávám takhle vedle sebe oblok vedle. 1, 2, 3, 4 sem dám. Teď můžeme zkoumat, teda vyrábět úplně jenom základní ropu. Je, doplň tady nahoře, nemají náboje, jak to tam střílet, to je tam. Jo. Takhle, takhle mám ve zvyku. A ono se to krásně všechno propojí. Takhle. A hop, hop. Hop. Pak tady budeme posílat tu vodu, ze který pak budeme vyrábět i víc té ropy. Lepší nebo čistší a víc. To je teď pojedeme na ropu zase nějaké věci, jo? Jo. Tak tu ropu chce tady, ji tam napojíme. Jo, tady to jsou výzkumny, nebo jo, to zkoumá. Mhm, to jsou ty výzkumné laboratoře. Těch potřebujeme tolik, jo. No, jo, se to oni pak... dělají ty poušny, jo. Tak, oni je vzdělávají spíš. Jo, oni je vzdělávají, jo. Aha. Jo, tady se vyrábí, aha. 2, 3, 1, 2, 1. Tak, jak jsem říkal, až budeme mít potom, budeme moct napojit vodu. Tak, teď z týhle z pravé strany vychází ropa, potom z prostřední myslím, že vychází nějaký ten oranžový olej, nevím jak se jmenuje, tady můžeme se podívat možná. To nechce dáme. Skákat vůbec. Tak jo, jsem tady. Tady, potom těžký olej a lehký olej. Potom. Chceš s něčím pomoct? A jestli můžeš, můžeš rozšířit nahoře ty solární panely. Tak, propojíme toto, teď propojíme toto, tak a posled propojíme ty horní. A to tady máme přichystaný, tak, teď do toho přivedem prout. 2, 3, hop, a už nám jede ropa. A kde vidíš třeba to, že jí máme málo nebo tak? To uvidíš v těch trubkách nebo na těch rafinériích, že dochází. Jo, že se tam doplňuje pomalu. Jo, že tam třeba rafinérie je maximální počet 200 jednotek, ale pak je tam třeba, když dochází, tak je to jenom 20 a ona ne to nespracovává. Takže já cokoliv se otevřu, co žere tu, tak mi to bude ukazovat? Mhm.
Aha, dobře. Tak, tady dáme nějakou zásobu na tu ropu. Takhle. No jo. Tady uděláme zásobu na... Na ten ropný plyn. Tak, tohle máme zpracování ropy. Tak a my se teď podíváme, co bychom potřebovali. My budeme potřebovat vyrábět ty červené kartičky, protože ty jsou hned po zelených základní úplně surovinou. A z červených se potom ještě kraftí i modrý. Ty jsou pak tuplem náročné na výrobu. A plast. Jo, my budeme potřebovat zpracování plastu. A plast by se měl vyrábět tady v těch chemičkách. Co uděláme? 4. Prozatím. A podíváme, jo, vyrábí se tady a na to je potřeba ještě uhlí. Takže my to uděláme úplně jednoduše. My si dáme takhle 4 vedle sebe. Ale víš, já tady mám docela dost truhle a tu truhlu budu potřeba zničit. No, já mám půl inventáře jako to někdo. Jo, aha. Nějakých blbostí. Teď si uděláme červený kartičky. Vykraftíme si spoustu těch továren, nebo těch montoven. Červené máme... kartičky. Aha. Tak jo, tady dole. Tak, červené kartičky se kraftí z 2x plast, 4x měděný kabel a 2x elektrický obvod, neboli zelená kartička. Aha. Červený karty, tudíž tady se počnu zase měď. Takhle na měď. Devět, deset. Uděláme si lehkou mezeru. Takhle. Vedle. Raz, dva. Tak dáme si něco zkoumat. Dáme si zkoumat hned ty modrý. Tak, tady si dáme tu měď, kterou si napojíme úplně jednoduše. Takhle. Jo, teď jsem to takhle dupil. Já to tady udělám. Čiže teoreticky bych to tady mohl napojit tady z toho pásu. To pak ho zrychlíme a bude to stačit. Takhle měď.
Tak, tady dáme teda měděný kabel. Tady dáme kraftit červený. Co nám tady chybí? Ještě ten plast, který natáhneme sem dolů. Počkej, kolik čeho potřebuje? Jo, jeden. Takže tady natáhneme zelený kartičky. Nebo ten plast, to už je určitě úplně jedno. Dotáhneme si plast. Plastik. Takhle. Tak nahoru. Šup sem plast. Tady dotáhneme si zelený karty, který teď tak nějakým způsobem nestíhají. Takhle. Tady si natáhneme zpátky výrobu červených karet. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vykraftíme víc červených. Teda modrých chapadel. A teď to dáme všechno pod prut. Adame, máš nějaký to dřevo nebo ty sloupy? No, mi stačí asi jen tak, tak jo, můžu ti dát. Kde jsi? Tady do té druhé klidně. Aha, dám ti to tam. Jo, to by mohlo stačit zatím. Tak. Teď tady nahoře. A už to jede. Možná nějaký problém. Jo, tady jsem nedal ty kapadla. A ještě tady na konec, hop, 4 mi zbyly, dáme, tak to už jsou úplně akorát a už máme červené kartičky. No, už se to rozjíždí. Tak, dáme, já teď za chvilku bude vidět, co nám zase nebude stíhat. Já teď přemýšlím nad tím, že já tady začnu ještě ty modré karty udělám. A, nebo to si uděláme do příště, tady udělám továrnu na výrobu modrých karet, teda modrých lahviček. Tak jo, my vám teda děkujeme za zkouknutí tohoto videa a budeme rádi, když tam dáte like, odběr či koment a mějte se pěkně. Ahoj. Čau.